biologické pochody uvnitř našeho těla mají počátek v samotném jádře jednotlivých buněk, kde sídlí genetická informace ve formě dvoušroubovice DNA. Vnější elektromagnetické pole může ovlivnit pozici elektronů vodíkových vazeb, což vytvoří oblasti se silnějším elektrickým nábojem. Tím vznikne odpuzující síla. Pokud bude silnější než soudržná síla vodíkových vazeb, dojde k přerušení vlákna DNA a jejímu následnému poškození. Poškození mitochondriální DNA bývá obzvláště kritické. Na rozdíl od jaderné DNA totiž postrádá opravné mechanismy, proto je desetinásobně náchylnější vůči škodám způsobeným volnými radikály. Škody se pomalu akumulují, buňky s pozměněnou genetickou informací se množí a po určité době dochází k urychlenému stárnutí organismu, případně rozvoji vážných onemocnění.